Ahojky, moc vás zdravím tady u tohle vzkazíku. Dneska je novoluní a zeptala jsem se, co se nám otvírá, jaký téma tady při tomhle novoluní. Samozřejmě, kdykoliv se na tohle videjko podíváte, vždycky je to právě přímo pro vás a nemusí být novoluní, jo? To je jenom jako na úvod, na upozornění. A otevírá se nám téma odpuštění. Odpuštění. Vím, že tady to téma už jsme párkrát probírali a vím, že jsem vám slíbila nějaký jako kurzík nebo prostě meditaci. Ano, tvoří se. Už se tvoří, už je to všechno ve vývoji, takže když ještě chviličku budete mít strpení, tak nevím za jak dlouho, ale prostě už to bude k dispozici. Jsou to všechno krátký kurzíky, co natáčím, jo, takže tam vždycky nějaké povídání a důležitá tam bude ta meditace, která vlastně vždycky u toho bude. Samozřejmě každý kurzík bude na jiný téma, bude třeba i jinak dlouhej, ale budete si moct vybrat, to vás potom všechno navedu. Teď se vrátíme zpátky k tématu. Já jenom chtěla jsem říct, že jsem nezapomněla a že fakt na tom a jako fakt jsem na tom začala už nepracovat, prostě začala jsem to tvořit. Tak. Provází nás tenhle nádherný jehlan nahoře s ametystem, s křišťálem a zase jsem si tam dala, ano, teď jsem na to zase zapomněla, jak se to jmenuje, tady to bílý, ulity, ještě jinak, no to je jedno, prostě víme, o čem se bavíme, jo. To se jako někdy stává, no. Potom nás provází takovýhle amulet krásný. A pak nás provází andílek s křížkem, taky orgonity. Kdo neví, je tady novej, tady na tomhle videjku. Všechno se dá koupit pod videem na prokliky. Všechno to tady to vyrábím, je to moje vlastní tvorba. Takže se stačí podívat na e-shop. Tak a teďka, abychom se už vrátili k tomu vzkazíku. Je to odpuštění. Je to o překonávání překážek. Je to o přijmutí své vlastní síly. Je to o vrácení se domů, o návratu do té duchovnosti, do té komunity, vlastně vrácení sám k sobě, vrácení k té lásce. Jakým způsobem je to vlastně, je tady i naslouchání sám sobě a přes meditace. A jak už jsem zmiňovala, ano, meditace bude. Jupi! Takže ti, kdo to už umí, tak si samozřejmě můžou do té meditace jít a začít si to odpuštění tvořit. Kdo ještě třeba neví, jak na to bude. Ano, dodám a nebo si můžete i případně se mnou dát osobní schůzku nyní teďka přes telefon, protože to jinak nejde a můžeme to odpuštění udělat a můžu vás přímo navést. To je jenom taková informace. Je tady informace, že jste úžasná bytost, že vy jste vlastně dokonalí takový, jací jste, že vy nepotřebujete se bičovat, nepotřebujete se nemít rádi za něco takový, jací jste, nebo když vlastně i třeba nemáme rádi něco ve svém okolí, tak je to většinou odraz nás samých, protože všechno je to zrcadlo. My si zrcadlíme všichni všechno navzájem. A pokud máme s něčím problém, tak to není problém toho člověka nebo té dané situace, ale je to náš vlastní problém. A aby už jsme tady tímhle vnitřně, jako kdyby se neužírali a netrpěli, tak nám vlastně pomůže to odpuštění. Já se omlouvám, že se tady celé začalo třepat, mě tady proběhla kočka po stole. Je to o tom, aby jsme vlastně začali odpouštět sami sobě, aby jsme uvolnili ty stavidla těch emocí, těch pocitů, co tam máme vlastně za ten celý život naskládaný. A aby jsme to propustili, ty pocity, protože my se tím zahlcujeme, my se tím přeplňujeme a potom už ani sami vlastně kolikrát nevíme, kde jsme, kde stojíme a co a jak se děje. A to odpuštění je vlastně, už jenom to slovo je jako když otevřeme ventil, aby jsme mohli něco odpustit, něco vypustit někde, kde je tlak, někde, kde je přetlak.
A to je vlastně téma tady tohohle dnešního novoluní. Aby jsme přijmuli tu svou vlastní sílu, aby jsme pochopili, že vlastně my opravdu máme a že my si opravdu ten život můžeme tvořit sami a tvoříme si ho sami, že nikdo nám ho netvoří. Ano, když se sem duše rodí, tak má nějaký základní body, který by si chtěla projít, ale to neznamená, že máme trpět tady v tom životě. My máme být šťastní, my si to tady máme užívat na té planetě Zemi. A je to vždycky jenom pouze o našem postoji, jak my to začneme vnímat, tu danou situaci. A zase, vždycky reagujeme na tu situaci tak, podle toho, co máme v sobě za bolesti, co jsme neodpustili, co tam máme za staré programy. A nejsou to jako jenom naše staré programy. Je to omyl. Ty programy můžou být i přejmutý od našich předků. Takže když naši předci neměli rádi třeba červenou barvu, tak většinou ti potomci tu červenou barvu taky nemají rádi. Já se omlouvám. Mališku, počkej. Pš, pš, počkej chviličku. Se omlouvám, kočka mi tady škrabe. Se dostává ven. A to je přesně ono. On zaškrabal úplně v neuvěřitelnou dobu, protože to je přesně ono, že upozornění, že si plno programů tahneme i od našich předků a vlastně neprospívá nám to. Takže je propusťte ty programy. Všechno propusťte, co už nepotřebujete. Odpusťte, propusťte. Opusťte. I protože tady s tím slovem se dá neuvěřitelně hrát. Jo? To je všechno to stejný. Všechno to samý. Je tady vlastně to překonávání překážek a naslouchání sám v sobě. Překonávejte ty překážky s láskou. Láskyplně. A nedávejte do toho takový nějaký tlak a nesnažte se na sílu něco zlomit, protože to je zase, jdete do nějaké akce, která vyvolává reakci. Každá akce vyvolá reakci a vždycky myslete na to, že když něco děláte, tak to děláte s tou láskou, protože je potřeba tu lásku dávat všude, protože pak se vám začne ta láska vracet ve všech různých formách. A já se podívám, co tady máme dál. Jsi úžasná bytost. Tak se podíváme, co nám chtějí říct archanděle ještě. Co nám chtějí vzkázat archanděle ještě tady k tomu celému tématu toho odpuštění. Protože ať už máte v sobě z minulosti jakýkoliv pocity, bolesti, všechno, je na čase se toho opravdu zbavit. Ještě ne. Tak ještě ne. Tak chvilku ještě budeme míchat. Ještě nejsou připraveni úplně. Nebo možná já. To je jedno. Prostě budeme míchat. Až to přijde, tak to přijde. Tak. To je přesně ono. Nedávat do ničeho tlak. Nechtít ani ty karty vyložit na křeč. Prostě oni si řeknou sami, jak budou chtít. Terapeut. Jste rozenými terapeuty a vaše rady a duševní podpora přináší užitek mnoha lidem. My vlastně každý jsme v sobě vlastně svým způsobem terapeut, protože každý si dokážeme pomoct. A to je vlastně základ, to je princip. My se každý dokážeme vyléčit. Nemoc je jenom ne moc. Odevzdáváme svou vlastní moc, už nemáme tu svou vlastní moc. Každá nemoc se dá vyléčit, samozřejmě pokud už tam nebyly nějaké zákroky, pokud tam nebyly nějaké operace a takovéhle věci, tam už většinou samozřejmě úplně pomoci nejde, ale v některých, jako vždycky jde nějakým způsobem ta situace zlepšit. A mluvím hodně z vlastní zkušenosti, protože jsem viděla neuvěřitelné věci, které by člověk normálně řekl, že prostě nejsou ani možný. A já to viděla na vlastní oči a říkala jsem si, wow, tak to je něco neskutečného, že co to tělo dokáže všechno vlastně opravit, pokud ten člověk chce. Tam je obrovská, potřebuje být obrovská motivace, protože jsem viděla ty lidi neskutečně vnitřně rozhodnutý, že
to zvládnou, ale hlavně ne, že to zvládnou, že to zvládli, že už to prostě tak je. A pak je ta moc a ta naše síla, tady ta, přijměte svou sílu, pak je nekonečná. Takže to je možná informace pro někoho z vás, že jde plno věcí. Jenom fakt je tam potřeba to vnitřní rozhodnutí a vzít si tu svou vlastní moc zpět a vzít si ji v té lásce a v té pokoře. Takže jo, já věřím, že to krásně zvládnete. Tohle byl vzkaz pro dnešní novoluní. Ale jak jsem řekla, samozřejmě kdykoliv se na to podíváte, je to aktuální pro vás, pokud to na vás vyskočilo. Já vám přeju, ať se vám daří, mějte se krásně a ahoj!